Hav? Teda, sakra, co tu dělám? Čas od času na mě dopadne krize identity. Co když vlastně nejsem divoký vlk? Co když jsem jenom pes? Kříženci psů a vlků se ve skutečnosti v oblasti střední Evropy vyskytují pouze ojediněle. Stáhněte si zdarma novou publikaci o šelmách a zjistěte, jak je to s nimi doopravdy.